Odčítání dvojciferných čísel bez přechodu přes základ 10, strana 32, a před třetím cvičením vidím, že je rámeček, který nám připomíná, že odčítání dvojciferných čísel můžeme provést i formou písemnou, že to napíšeme pod sebe a vypočítáme písemně. Pojďme se podívat na video které nám to přiblíží. Takže příklad 64 minus 22 je zapsán pod sebou, je to odčítání, čili zde musí být minus, no a jednotky i desítky jsou pěkně ve sloupečcích. Tak, jak budeme pokračovat? Budeme pokračovat ze zadu od jednotek. Dvě. A kolik je čtyři? Dopočítáme do čtyř a dvě. A ten výsledek zapíšeme pod jednotky. Nejdřív jsme počítali jednotky, nyní desítky. A stejným způsobem. Dvě a kolik je? Šest a čtyři. A tento výsledek zapíšeme pod desítky. Takže 64 minus 22 rovná se 42. Nejdříve jednotky ze spoda nahoru, potom počítáme desítky ze spoda nahoru. No a pojďme si to do třetího cvičení vyzkoušet. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti, tak na to bychom také neměli zapomenout. První příklad v části A. 74 minus 31. Tak jak, jak jsme si to říkali? Od jednotek ze zadu a ze spoda nahoru. Tak, jedna. A kolik je čtyři? A tři. Pěkně do sloupečku. Teďka desítky, zase ze spoda nahoru. Tři. A kolik je sedm? A čtyři. Takže výsledek příkladu 74 minus 31 rovná se 43. A tady je něco o zkouškách správnosti, takže jak jsme, to jsme už od těch jsme kdysi mluvili, takže to si připomeneme. 74 minus 31 rovná se 43. Jak provedu zkoušku správnosti? Kdo si vzpomene? Ano, správně, když odzadu to sečtu, takže 43 plus 31 a já to provedu také písemně. Takže 43 plus, u sčítání se znaménko nepíše, 31, jako kdybych to sečetl takhle ze spoda nahoru, podtrhnu a jdu sčítat. Pozor, je to sčítání, říkám plus 1 plus 3 rovná se 4, zase od jednotek, ze spoda nahoru, a desítky 3 plus 4 rovná se 7. 74 výsledek. Toto číslo a toto číslo se shoduje, toto číslo a toto také. Takže jsme počítali správně. No a zkusíme si to ještě na dalším příkladu. 97 minus 56. Takže je to odčítání ze spoda nahoru a kolik. 6 a kolik je. 7 a 1, desítky, 5 a kolik je 9 a 4. Výborně, 97 minus 56 rovná se 41, provedeme zkoušku správnosti, sečteme od spoda 41 plus 56, potrhneme 6 plus 1 rovná se 7, pozor, aby jsme si nespletli sčítání a odčítání. 5 plus 4 rovná se 9. Výsledky, vedle výsledek se shoduje s tímto číslem, takže jsme počítali správně. Přesto si to ještě zkontrolujeme, máme to dobře, takže vy pokračujte dalšími příklady, no a procvičujte písemné odčítání dvojciferných čísel.